Ahoj, já jsem Tom, budu vyprávět o Zaklínači a to povídání jsem pojmenoval Fraktálovité zamyšlení nad úvodem herní legendy, což je skvělý název, protože vy si pod tím nic nepředstavíte a já budu bojovat, abych to dokázal si pod tím něco představit. Takže ten boj postoupíme spolu a uvidíme, jak to bude vypadat. Jak si můžete všimnout malým písmenem tady napsáno jiným fontem, ta přednáška je Early Access, to znamená, že vy jste moji testeři, dodělal jsem ji zhruba před 2 hodinama, gratuluju. A poslední úvod, mám za sebou dneska 5-hodinový call, což všichni milujeme, dlouhý meetingy, kde se řeší organizace a to se projevuje na tom, jak moc vám chuť mluvit s lidma, tak mi klidně pomocte tím, že budete házet nějaký komentáře, otázky a tak, aby se to celé hýbalo. A vlastně ještě jeden oficiální úvod. Jak už bylo řečeno, já pracuji pro firmu Fool's Theory, což je polská společnost, která teď dělá remake Zaklínače jedničky, hry z roku 2007. Ale všechno, co tady řeknu a co uvidíte, je za A veřejně dostupné a za B nějakým způsobem nevyjadřuje názory ani znalosti mojí společnosti, ani CD Projektu Red, což jsou tvůrci hry Zaklínač 3. A abych se taky zeptal na něco vás, kolik lidí tady hrálo Zaklínače 3? OK, tak to jsem rád, že herní legenda sedí. A kolik lidí si pamatuje prvních 20 minut Zaklínače 3? Super, tak to půjdete se mnou a můžete mě moc dobře doplňovat, můžete říkat, hele, to, co ten člověk říká, možná není úplně pravda, nebo to úplně nesedí, cítím to jinak, bude fajn si o tom promluvit. Pojďme na to. Věc, kterou tady uvidíte hodně často, je tady ten diagram, tady ta časová osa, která znázorňuje takzvanou tříaktovou strukturu a většina z nás se s ní nějakým způsobem setkala, už je o ní četla. Tříaktová struktura je nějaká pomůcka, nějaká teorie, možná nějaká hluboká pravda, jak postavit dobrý příběh, aby to lidi táhlo, aby se to nějak vyvíjelo, aby to bylo pro lidi, pro diváky, pro hráče zajímavé a zábavné. V čem ta tříaktová struktura spočívá? Není překvapením ve 3 aktech. A ty 3 akty se dají popsat poměrně jednoduše. Každý dobrý příběh by měl mít začátek, každý dobrý příběh měl mít prostředek a každý by měl mít nějaký konec. A to znamená, že se to taky dá popsat, že je nějaké základní nastavení, probíhá nějaká konfrontace, nějaký konflikt, která se nějak vyřeší. A vlastně vždycky, když se ten příběh dostane do dalšího aktu, tak se něco změní, ten divák zpozorní, dostane nějakou novou kinetiku a tady ten princip se dá aplikovat jak na opravdu velké kousky příběhy, na celovečerní filmy, na hlavní quest nějaké hry, na nějakou knížku, tak do jisté míry se možná dá aplikovat i na nižších úrovních celého toho vyprávění. A vlastně moje teorie a věc, kterou třeba řešíme s kolegama, o kterých se bavíme, je, jak moc granulární tady s tím přístupem můžeme být a jestli nám to pomůže dělat lepší hry, lepší příběhy, abychom obstáli v těžké konkurenci. Další důležitá věc. Kdo z vás zná seriál Breaking Bad? Výborně. Proč je tady ten slide tady? Breaking Bad je, já jsem, jak už bylo řečeno, původem scénárista a zhruba mezi rokem 2012 a 2017 byl seriál Breaking Bad a hlavně jeho první epizoda braná jako absolutní špička s tím, jak se vlastně otvírají seriály, jak se nastavují dramatické otázky, jak zaujmou diváky, aby nemohli otrhnout oči, změnit kanál, vypnout to a jít hrát Gwent. A kromě toho, že já tady budu nějakým způsobem mluvit o tom, že třeba ta tříaktová struktura je velmi granulární a dá se protáhnout až do Aleluja, tak zároveň součástí té přednášky je jakási teze, že začátek Zaklínače je vlastně tak hrozně dobrý, že podobně jako Breaking Bad by se s ním dalo argumentovat a s ním porovnávat, jak nastavit začátek vašeho velkého dobrodružství, ať už je ve fantasy světě, ať už je ve sci-fi, ať už se odehrává na Praze 1 třeba. Jenom rychlé shrnutí teda.
co je vlastně Zaklínač, co je IP Zaklínače. Je to third person action adventure RPG, které se odehrává v otevřeném světě. To se teda bavíme o tom třetím díle. Zároveň je to hra, která si velmi zakládá na svém příběhu, jak si s tím příběhem počíná, je při vývoji každého Zaklínače je věnováno velké množství pozornosti a teda i peněz tomu, aby ten příběh byl dobrý a aby si ho lidi pamatovali i dál. A k tomu patří i malá poznámka. Budou tady probíhat nějaké slajdy, kde budou ukazované časové osy. Budu se bavit o nějakých úsecích třeba 10 minut. A abych ten úsek, řekněme i ten počáteční úsek, je z 90% na začátku Zaklínače vlastně jenom ten příběhový content. Jsou to různé filmečky, jsou to různé dialogy, je tam hrozně málo gameplaye, což jako si můžete odvodit, proč o tom mluvím, díky mojí práci, protože já neumím dělat gameplay, ale umíme dělat ty filmečky. A co je další součást Zaklínačský IP, je teda, že se to můžete hrát asi 80 hodin, 100 hodin ten třetí díl. Můžete tam dělat nekonečně množství malých, větších a prostředních questů a potkáte tam spoustu různých prostředí, lidí, zážitků a herních balíčků, karet. A poslední věc, která je třeba říct o Zaklínači, kdyby teda ho někdo neznal, což jsem si myslel, že tady bude víc lidí, tak je to nějakým způsobem temné fantasy, to znamená, že obloha je tam často temná, lidi umírají drastickým způsobem, občas vidíte penísek nebo vagínu a je to takový celý vážný a je tam hrozně málo morčat s kloboukem třeba. O čem Zaklínač je z hlediska IP? Proč je důležité si tady to říct? Protože moje osobní přesvědčení je, že každý dobrý příběh by měl mít nějakou message, nějaké téma, měl by se něčemu věnovat a dá se říct, že Zaklínač, jak je vnímaný, že jeho téma je jistá morální šedost, řekněme. To znamená, že nejsou úplně volby, které by byly dobré nebo zlé, jak se často píše v recenzích, jo? Jakože tam není to modrý a červený, je to prostě celý šedý. A to je do velké míry pravda, ostatně to dokazuje i tady ten ostřílený citát, který buď můžete najít na Instagramové stránce Každodenní motivace, a nebo když se lidi o té hře baví, a nebo taky ho můžete najít v jedné z těch původních povídek, které napsal Andrej Sapkovský a které to celé začaly. A takže se dá říct, že vlastně tady ty morální hodnoty jsou pro tu značku, pro ten brand hrozně důležitý. Zároveň je tam dost často zmiňováno, že hlavní postava Zaklínače Geralt je osamocený, možná nějakým způsobem i nepřijatý společností a možná by se až dalo říct, že spousta lidí, trpaslíků či elfů, jsou k němu xenofobní. To je vlastně začátek té značky, ale pak, když jste četli knížky Zaklínače, tak zjistíte, že v takzvané Sáze, což je skupina pěti knížek, která vypráví jednolitý příběh oproti povídkám, které to celé začaly, tak by se dalo říct, že tamto téma je také to, jestli se nájemný lovec monster dokáže stát otcem či přiblížit k dítěti. Teenagerce zvané, pojmenované Ciri. Takže to je důležité zapamatovat, že je tady nějaký takovýhle téma v knížkách. A teď už se dostáváme k začátku hry. Pojďme si trochu nastolit situaci. Čím začíná Zaklínač 3? Jednak hrozně hezky technicky zpracovaným filmečkem. Ale zároveň situací, kdy se na nějakém bojišti, kde chrastí kosti, lámou se meče a spousta lidí tam umírá, prodírá na koni nějaká postava a evidentně před něčím utíká. Takže je tam nějaké tajemství. Na druhou stranu se tady na tom začátku evidentně prostřihává v tom filmečku se dvojicí postav, my samozřejmě je známe, je to hlavní postava Geralt a jeho kamarád, přítel, mentor Vesemir, kteří po něčem pátrají. Jak se ten úvodní příběh, ten úvodní filmeček před náma odehrává, tak zjistíme, že tady ta dvojice vlastně pátrá po té ženě, kterou jsme viděli. A ta žena, která před něčím utíká, má na svém útěku nějaké problémy.
není jisté, jestli to přežije. Jak můžete vidět, hrozí tam i to, že člověk, který zastupuje typického polského muže, takže je holohlavý a hrmotný, má vyklovaný mozek vránou, což je zhruba normální polský zážitek v neděli odpoledne. Ne, není. Poláci jsou super. Takže ta žena má nějaké problémy. V průběhu toho filmečku zjistíte, že ta žena je Yennefer, což je milostná partnerka, zápletka, možná by se dalo říct až životní souputník našeho hlavního hrdiny Geralta. A v jeden moment je vlastně jasné, že ten Geralt, který se pohybuje po tom poli ve dne, zatímco ona utíká v noci, se po ní pátrá, snaží se zjistit, jestli celou tu šlamastiku přežila. A ten filmeček, jak tak pokračuje, tak je zakončen tím, že Yennefer nepřekvapivě přežila a utíká někam do krajiny. A samozřejmě v posledním záběru tohohle úvodního filmečku máme naši dvojici, která je odhodlaná do té krajiny jít taky a najít jí dál. Zatím není řečeno, proč jí hledáme, co se děje. Já jsem řekl, že vlastně Zaklínač, ty příběhy v knížkách jsou do jisté míry o nějakých morálních volbách, o nějaký šedý ekonomice etického rozhodování, což jsem si teď tady vymyslel, že může být. Co by se dalo říct, o čem je hra Zaklínač 3, že je to vlastně rodinné drama. Jestli si pamatujete, tak u té ságy jsme řekli, že potenciální hlavní dramatická otázka, to znamená to, co si jako čtenáři říkáme, jak to sakra dopadne, byla o tom, jestli Geralt a Ciri si k sobě najdou vztah, jestli se zachrání, jestli to přežijí. A v Zaklínači 3 vlastně ta hra, jakkoliv není přímým pokračováním, nebo vlastně je přímým pokračováním té ságy, i když je to třetí díl, tak ona vlastně navazuje na poslední knížku té ságy, by se dalo říct, čímž trochu zdiskreditovává ty první dvě hry. Do toho se nechci úplně zaplétat. To důležité je říci, jak dopadne Geraltova rodina a jestli nějakou bude mít, což je do jisté míry teda extenze toho, co jsme říkali, jestli si je schopen utvořit vztah s Ciri, se svojí dcerou. Tady to rodinné drama, tady to téma se projevuje vlastně v hraní Zaklínače 3 tím, že vy, když s Ciri nějakým způsobem komunikujete na určitých částech té hry, tak se rozhodujete, jak se k ní zachováte a podle toho dostanete nějaký konec příběhu, vzhledem k tomu, že naše přednáška je o začátku příběhu, tak se konci už dál nebudeme věnovat. Ale volby týkající se Ciri ovlivňují konec hry. A poslední bod je, že, a to je super, že vlastně příběh Zaklínače 3 je uzavřen, to znamená, ne jako Marvelovka, dalo by se říct, že je tam nějaký konec, který řekne, hele, tady to skončilo a už nemáš další pnutí, co se bude dít dál, což je fajn v dnešní době. Takže řekněme, že tohleto je to téma toho příběhu, které, jak víme, je důležité. Teď trochu odbočím, když se bavíme o začátku, tak jsou tady nějaký 4 body, které vlastně jako lidi, co vypráví příběhy, možná chceme na tom začátku tomu divákovi, tomu hráči naložit, aby se za A zorientoval a za B, aby teda ho zaujalo, co se bude dít dál. Tady ty 4 body, a může jich být samozřejmě víc, a jako je jich víc, ale tohle to je jeden z výtahů nějaké třeba vedlejší teorie toho, jak to celé naštilovat, aby to fungovalo, tak je takzvaný opening image, což je vlastně úplně první obrázek, který vidíte z toho uměleckého díla a který ve vás má hned vyvolat nějakou emoci. Jsme v růžovém světě, kde žijou Barbie, jsme v Dunkerku, jsme na hvězdě smrti, anebo jsme právě v zemi, kde je spousta mrtvých, šedý nebe, lidi se hrozně mordujou, takže jako jestli jsme v tom Polsku třeba. A další věc, která je důležitá na začátek příběhu, je nějakým způsobem si nastavit, to je setup, jaké postavy v tom příběhu se budou vyskytovat, jaké budou mít spolu vztahy, kdo je kdo, abychom věděli,
co se děje, abychom se tom zorientovali jako lidi, kteří se potřebují orientovat v mezilidských vztazích. Další věc je právě to, jak jsme se bavili o tom tématu, že typicky chcete na začátku svého příběhu říct, o čem ten váš příběh bude. To znamená, že vy nějakým způsobem to téma třeba pojmenujete, třeba se okolo něj nějak motáte, ale dáváte hráči najevo, nebo vašemu divákovi, že ten příběh nějaké takové téma má a bude jej řešit. A poslední věc, kterou tady mám zmíněnou, je takzvaný katalyst, což je vlastně moment, kdy se ten příběh dostane do bodu. A teď ještě jako úplně odrážka, závorka. Bavíme se o mainstreamových příbězích, které jsou vlastně určený tomu, abychom je konzumovali docela masivně a jdou nám tak jako trochu po srsti. Nebavíme se o artovém filmu, který se bude promítat v Bio Oko ve 2 hodiny ráno v pondělí. I když samozřejmě říct tohle na FAMU, tak... Ne, oni taky dělají dobrý. Takže, katalyst ještě jednou. Je to moment, kdy se stane v příběhu něco tak podstatného, že už se nedá vrátit zpátky. To znamená, že ten příběh se musí vyvíjet nějak vpřed, protože to starý nastavení, ten starý setup už neplatí. Tady ty 4 body budeme v následujících slidech tak trochu hledat a tím se tady v té velmi intenzivní a dokonalé teorii potvrdíme, že Zaklínač je fakt dobrá hra. Zase jsem zpátky u 3aktové struktury, bude s náma teď často. To, co tady můžete vidět, je vlastně rozstříhané video prvních asi 20 nebo 25 minut hry, která končí, ten úvod, řekněme, že končí tím, kdy hráč poprvé fakt jde zabíjet ty potvory, kvůli kterým si tu hru koupil a může mačkat tlačítka a být extrémně šťastný. Předtím je 20 minut toho, co jsem říkal, že je teda ten příběhový content. Tady tu část jsme si povídali. Ta část končí tím, že žena je nefér, odjíždí do neznáma a dvojice chábrů ji bude hledat. Tady ta část, když si ten příběh dopovíme celý, nebo ten začátek dopovíme celý, končí tím, že vidíme, že chábři se, Geralt a Vesemir se někde utábořili a Geralt má sen. To znamená, že se dostáváme tady do té části, prostřední. Druhý akt celý je vlastně flashback, nebo řekněme snová sekvence. A jenom, aby jsme ji v rychlosti tedy projeli, Geralt se probouzí ve vaně, potkává tam tu ženu Yennefer, která je nahá, on je nahý, vůbec nevím, co to může znamenat, ale má se dobře. A my vidíme, že má milující vztah s tady s tou ženou. Nicméně není tak milující, aby jsme se o tom nemohli bavit před 10. a následně Geralt na hradu, ve kterém bydlí, jde dolů, kde potkává další postavu, kterou už my známe, Vesemira, což je teda jeho starý přítel, jeho učitel a řekněme nějaký morální vzor a takový ten klasický hodný dědeček, kterýho bychom vždycky všichni chtěli, protože má ty správné slova a ten správný přístup k životu. Následně, co se stane, je, že Vesemir a Geralt se baví o mladé holce, v tenhle moment se bavíme o holce 7leté třeba, která cvičí na takovým speciálním přístroji a je úplně jasné, že teda oni se jí snaží něco naučit a zároveň v tom, když se jí jako snaží něco naučit, tak vlastně se trochu i baví o tom, jak jí vychovat. Aha, téma, wow. A Geralt jde teda za tou holkou, nějakým způsobem si s ní povídá o tom, jak se zachovala. Aniž bychom šli do detailů, tak po jejich rozhovoru se objeví tady trojice menších kartiček. Jo, já jsem neřekl, že já nemám úplně dobrý jako grafický schopnosti, ale rozdělil jsem to jako, že renderovaný filmeček, Gwent karty a gameplay, což je podle mě super. A tady tři zlý kartičky představují vlastně nějaký zlosiny, kteří naruší to idylické odpoledne, které oni na tom hradě mají. To znamená, že jsme se bavili o tom, že jsem zamilovaný a je to prýma. Mám skvělýho strejdu, se kterým si můžu povídat o tom, jak vychovám svoji dceru. A mám dceru, kterou musím vychovávat. Ejhle, zlosiny přišli a všechno nám pokazí. Tím končí vlastně druhý akt
bych já řekl, tady toho našeho začátku. A my se vracíme zpátky do místa, kdy, jak jsme říkali, tady to je celé sen a náš hlavní hrdina se probudí a pokračuje nějaká část rozhovoru, kdy my vlastně zjistíme, že za A to byl sen, on nějakým způsobem komentuje, co ten sen pro něj znamená a shodou okolností my se konečně dozvíme, to není shoda okolností, to je schválně, pardon, my se konečně dozvídáme, co se vlastně dělo tady, že oni opravdu hledají tu ženu a musí se s ním potkat, protože to je pro ně důležité a zjišťujeme nějaké informace k tomu hledání. Takže tohle je těch 20 minut toho úvodu, kteří samozřejmě, když to tvoříte, tak na to dáte extrémní důraz, aby to bylo fajn, aby se to lidem líbilo, protože je chcete přesvědčit o tom, že přece mají 60 hodin skvělé zábavy. Pojďme si něco říct ještě rychle teda k těm postavám. Jak jsem říkal, podle mě je Zaklínač hodně rodinné drama, takže v něm je nějaká matka, je tam teda nějaký dědeček a je tam nějaká dcera a samozřejmě chybí tady slide, že vy jste ten Geralt, vy jste ten táta. A tady s tou rodinou a s jejich patáliema se teda budete potýkat celou tu hru. A vlastně těch prvních 20 minut je do jisté míry celé zaměřené na to, aby vy jste pochopili, kdo, jaký z nich je, jaký k ním máte vztah a proč jsou pro vás důležitý. Mohl bych se bavit jako vlastně docela dlouho o tom, jak hrozně dobře je to napsané na úrovni, že vás baví poslouchat, co ty lidi řeknou, protože jsou chytří, zábavní a často vás překvapí tím, co říkají, ale jak už jsem předeznamenal, my se tady budeme bavit o těch grafech, takže si dáme víc grafů. Já vím, že vám bylo líto, že jste neviděli na předchozím slajdu ty obrázky z Losinu pořádně a protože jsou fakt hezký, tak jsem je chtěl tady ještě jednou zvýraznit, protože Gwent karty jsou jako fakt peckovní. Takže z Losinové jsou tam taky, z Losinové většinou nemají tak kladný vztah k hlavnímu hrdinovi a o to líp se můžou oblíkat. Zase jsme u nějakých třech aktů. Co se reálně vrátilo je, že rozdělení na tři akty, které jsme praktikovali v tom 20-minutovém úvodu, tak jsme vzali prostřední část a rozdělili jsme ho na další tři akty. A teď se dostávám vlastně k tomu, proč tu přednášku říkám, a to je nějaká moje teorie, že vlastně, nebo to není jenom moje teorie mimochodem, to je spíš jako spoustu zajímavých lidí napsalo, že takhle to může být a já tady ve svých 35 letech si říkám, jo, to je oni fakt jako, jo. Takže ten druhý akt, který jsme předtím měli, jsme rozdělili na další tři akty, kdy vlastně vidíte, že se bavíme nejdřív s tou Yennefer, pak s tím Vesemirem, což je nějaké nastavení toho jejich pocitu, který tam je. A největší a nejdůležitější postava, se kterou se bavíte na tom začátku, je ta Ciri, která vlastně tady v ten moment najednou má docela velký prostor. Je to ten druhý akt, ten, kde se tam toho děje nejvíc. A v našem posledním aktu, tady toho úseku, který trvá třeba 12 minut, ještě třeba teda říct, že trvá 12 minut, pakliže vlastně jedete po tom main contentu. Je to fakt jako ten nejčistší čas, kdy se třeba nezaseknete tím, že se motáte na schodech, protože jste si nalili Coca-Colu do gamepadu. Ale kdybyste fakt jako jeli poctivě po tom hlavním obsahu, tak se dostanete zase docela příhodně v takových až jako malebně jasně oddělených teda beatech, aktech, k tomu, že přijdou ty zlosini a udělají něco hrozně nepříjemného, že zmrazí tu Ciri a rozseknou jí a takový zůvěřilosti. Takže vlastně v tom setupu té rodiny, v tom dalším 10-minutovém úseku, máme další tři akty. A já pokračuju dál do hloubky celého toho povídání. Takže byli jsme v 15, nebo pojďme říkat, že to je 15-minutový úsek tady to. Teď jdeme tady do toho úseku, což je jedna scéna. U té můžeme říct, že ta má třeba 3 minuty. A zase je rozdělená na nějaké tři akty. To znamená, že vy, když přicházíte k tomu Vesemirovi, tak on tam spí, ani s ním nemluvíte. Jdete se podívat k zábradlí, kde pak vidíte tu Ciri, jak dole cvičí. A Vesemir se v nějaký moment probudí, což znamená, že se nám zase změnila ta dramatická situace. A protože už se jenom nedíváme na tu holku, ale bavíme se s tím s Vesemirem.
probíhá nějaký rozhovor a ten rozhovor nám v nějaký moment přináší první důležitou volbu v té hře. Jak můžete vidět, ta volba se stává tady na přechodu aktu 2 a 3. Nevím, jestli jsem to zmínil, ale jako důležitý si uvědomit, že vlastně každý ten přechod je teda ten nový náboj. Když je to hezky postavený, tak je to vlastně ten jako super moment, kdy se něco změní. Vy jako úplně nejste schopni si říct, jak to, že to tady tak hezky šlape, ale ono vás to táhne vpřed a vpřed. A je vlastně super, že tady v té scéně, v tom přechodu mezi druhým a třetím aktem, nastává ta volba, tudíž tím se chceme popasovat s tím, že jsme si slíbili, že tady to budeme odškrtávat, takže už jsme odškrtli úvodní obrázek, protože jsme viděli válku ve vysokém rozlišení a fakt škaredý věci, co se ve válce dějou. Řekli jsme si nějaký setup, to znamená, že víme, s kým spíme, s kým se bavíme jako kamarádi a koho vychováváme. Wow. A máme tady, teď jsme teda u tohoto momentu, u toho tématu. A tohle je vlastně teda první volba v té hře, kde vy si můžete vybrat, jestli řeknete, že ta holka má vlastní rozum a může si víceméně dělat, co chce a člověk ji nemusí jako dohlížet pod nějakým intenzivním, řekněme, drobnohledem. A nebo jestli naopak budete přísný otec a říct, jako, že to se dít nemá a měla by poslouchat na slovo. Takže tím jsme se popasovali s tím, že na tom začátku máme jasně řečen, o čem ten příběh bude. A teď já tady kloužu ještě níž. Už nejsem ani na úrovni scény, ale vlastně si tady svůj starý trik se třema aktama stahuju na sekvenci záběrů. To znamená, že jsme šli z nějaké 20-minutové sekvence na 10-minutovou, na 3-minutovou a teď jsme možná na 12-vteřinové. Tohleto je možná i trochu podvod. Existuje takový starý ruský trik, který samozřejmě v moderní době všichni chtějí poznat staré ruské triky. Ne, není to ruský trik, ale existuje trik, nebo řekněme technika, která se říká Kulešův efekt a ta říká, že v trojici nějakých záběrů ve střihové montáži, ve filmu, pakliže máte člověka nebo postavu, která se na něco dívá, pak máte záběr to, na co se dívá, a pak máte další záběr zpátky na toho člověka, tak rozdíl mezi tím, když ho vidíte poprvé a podruhý, je to, že váš mozek, vy jako čtenáři, diváci, zkušený fanoušci filmu, si doplňujete nebo si racionalizujete emoci toho pozorovatele, i když on nezmění svůj výraz. Zkusím to ještě jednou shrnout. Máme trojici záběrů, někdo se na něco dívá, já se dívám na pivo, vy máte záběr na mě, pak na pivo, pak na mě. V prvním záběru si říkáte, týpek na něco kouká. Pak vidíte pivo a když se vrátím já do toho záběru, si říkáte, má žízeň. My, když se nad tím zamýšlíme, jak vlastně pracovat s scénama, jak si dělit scénáře na hru, jak vlastně to drama vytvářet, aby to bylo super, tak se dostáváme i v myšlenkách, že od toho 20-minutového úseku se můžeme dostat i na ten 12-vteřinový a do jistý míry by se dalo říct, že ta tříaktová struktura pořád funguje, protože je nějaký začátek toho příběhu, je nějaký prostředek a nějak to na nás dozní. Podle toho, na co se dívá, takovou emoci tam dávám, sekvence je ukončena. Tady ještě jednou sekvence tří záběrů, ta je třeba o těch 10 minut později. Je to moment, kdy teda ty naši staří záporáci se konečně přiblíží a toho našeho hrdinu ohrozí. A tady ta trojice je tady vybraná kvůli tomu, abychom si zase teda řekli, co znamená ta trojice těch jednotlivých záběrů, ale hlavně, abychom z našeho seznamu odškrtli i ten katalyst, to znamená nějakou událost, která příběh posune dál a už se nemůže vrátit do toho snového rozpoložení, jakým byla předtím, což tady v tom případě znamená, že po tom, co jsme teda mluvili s krásnou ženou, moudrým starcem a sympatickou Rošťandou, tak přišli teda ty naši záporáci a udělali
bordel a zničili celý tady ten celý tady tu, tady to příjemné rozpoložení a v ten moment my víme, že Geralt už se do toho rozpoložení nemůže vrátit, ale naopak bude bojovat proti zlům a různým úkladám, aby se mu to možná někdy vrátilo, ale o tom bude ten příběh. Takže, trojaktový fraktály. Je to úplně nová teorie. A možná je užitečná, možná ne, to každý musí vyzkoušet sám. Jak říkám, my nad tím takhle přemýšlíme. Možná je zajímavý, pakliže se zabýváte vyprávěním příběhů nebo vůbec děláním zážitků, tady nad tím přemýšlet. Možná je to nějaká univerzální teorie o tom, jak vůbec my jako lidi jsme schopni konzumovat příběhy. A možná je to taky do jisté míry subjektivní věc, protože takový trojaktový fraktál, což zní taky jako název dobrýho desertu, může být jako subjektivní hodnocení. Možná jsem si tady jako svoje obrázky nasekal tak, aby mi to vycházelo, abych jako mohl vypadat, že to jako je celý promyšlený, ale samozřejmě je to nějaká subjektivní interpretace a někdo jiný by řekl, hele, ten začátek je tady, ten konec je tady, najednou ti jako vůbec nesedí to rozdělení, ty tvoje, řekněme, ta struktura a najednou je celá tvoje teorie na nic, což je úplně v pohodě říct. A proč my to ale jako řešíme je, protože pro nás je to třeba vodítko, jak vždycky to tempo posunout, pakliže máme zájem teda o to, že vyprávíme nějaký víc mainstreamový příběh nebo nesnažíme se dělat různé kejkle a různé experimenty, ale chceme být, řekněme, fakt standardní, divácky přívětivý a aby to šlo jednoduše do krku. Aby to bylo dobře zpracovatelný. Zároveň poznámka, tady s tím fraktálem teda můžete jít z nějakého makra, řekněme, že bychom tu trojaktovou strukturu mohli přenést na celého toho zaklínače, na celých těch 40 hodin toho hlavního questu nebo 30 hodin a můžeme teda jít až do toho mikra, to znamená do sekvence záběrů. A to, co jsem neřekl na začátku, takže se tam pojďme rychle vrátit úplně na začátek, tady tu trojaktovou strukturu, tady ten celou teorii, ale poprvé, kdy o tom můžete číst aspoň v západní literatuře nebo v západním přemýšlení nad světem, tak s tím přišel Aristoteles, řecký filozof a samozřejmě vzhledem k tomu, že ten pán žil před už asi 2500 lety, tak je to docela stará teorie, to znamená, že je konzervativní, to znamená, že se dobře prodává, protože lidi se bojí nových věcí. A mám tady ještě jeden bonus, protože jsme teda procházeli tu úvodní scénu, tak vzhledem k tomu, že už jsem byl úplně v manický potřebě všechno sekat na akty, tak tady se můžete podívat na časovou osu toho úvodního intra, které vlastně má nějaký první akt v tom smyslu, že vy teda vidíte tu ženu zdrhat, ale nevíte, kdo to je, kdo přesně zdrhá a vidíte Geralta a Vesemira, jak něco hledají, ale není vám jasné, co. Pak přichází druhý akt ve chvíli, kdy vy zjistíte, že ta žena je Yennefer a hrozí nebezpečí a společně s nima skrz tu prostřední část zjišťujete, jak to teda s ní dopadlo na tom bojišti, jestli se dostala pryč a nebo jí tam někdo zamordoval a ve třetím aktu se dozvíte, že teda ona utekla, to znamená, že ten příběh bude nějakým způsobem pokračovat, je tam zase ta změna toho přemýšlení, toho, jak vnímáte ten příběh. Ještě jednou to zkusím zopakovat, možná jsem to již neřekl na začátku té přednášky. Jde o to, ta trojaktová struktura, jak vy se vlastně cítíte jako divák. Není to jako o počtu stránek, počtu minut, aby to jako celý sedělo. Jde o to, co se děje v hlavě diváka. To znamená, že bych to měl zkusit demonstrovat tady na tom příkladu, tak jaká je otázka na začátku? Co to je za ženskou a o co tady jde? Odpověď. Je to Yennefer a hrozí nebezpečí. Aha, koukám se, jaký hrozí nebezpečí. Je tam toho strašně moc. Jsou tam koně, šípy, oheň, samý nepříjemnosti. Ale, wow, dostala se z toho a někam utíká. A v ten moment už moje otázka je, jak tohle bude pokračovat, jak já se toho zúčastním, kam utíká, co se stane dál.
ve chvíli, kdy se tady to dohraje, tak ještě, tak startuje další sekvence, ve který otázka z první je trošičku zapomenutá. Dějou se úplně jiné otázky, abychom se k tomu celému vrátili, ale samozřejmě už s novým kontextem, s dalšíma výzvama. Nějaké otázky? Ne, já jsem se dostal na závěr svých slajdů a budu moc rád, když jako třeba něco řeknete, jinak bych to zakončil okřídleným. Kupte si naší další hru a uvidíte, jestli to byla dobrá teorie. Pardon, ano. Je to tak, vlastně to je na tom podle mě to nejproblematičtější, protože to zní trošičku jako taková ta motivační knížka tajemství, kdy oni vám řeknou, hej kámo, když pak něco budeš chtít, tak si to splní a ty, oh, fakt, to musím začít dělat. A vlastně ta trojaktová struktura je hrozně podobná, protože bude to jako úplně debilně banální, jako prostředek, začátek, prostě konec, wow, díky, tebe, fakt jsi mi změnil život. A nebo je to takový jako, aha, to je ono to, jako možná to jde fakt dolů, možná to funguje na gameplay, možná to funguje tady na to, tam na to, možná to funguje na prezentaci. To už musíte posoudit vy, jestli to byla dobrá prezentace. Ale díky za otázku. Já jsem jenom chtěl na to jít spíš jako opačně, protože to, co jsi tady říkal, víceméně úvod stavka závěr, to jsem se učil ze slov. Prostě, a jenom to pak začínáš jako víc a víc rozdělovat. Takže když to zjednoduším, to je vlastně vůbec existence. Jo, já prostě někam budu a teď prostě, prostě dostanu hlad. Takže co, takže to je ten problém, to je ten začátek. Teď si udělám oveč, to teď upeču si potkám a pak prostě jsem se najít, paráda, super, a jdu dál, teď si spát. Takže zase potřebuji si dát přichvítku, zase to je úvod, je, že potřebuji spát, udělat si přichvítku a zpět. Jako já v tom vlastně, mě by zajímal ten přínos, protože to, co vlastně se nám řekl, že podle mě jako to, co vlastně jako víme tak automaticky, ne? Že já tam nevidím vůbec jako nějakou hodnotu, která by měla jako bohatší. Chápu, hele, neříkám, že tam je. Já vlastně se sám nad tím zamýšlím a právě proto to řešíme v práci, jak moc je to jako aplikovatelný. Pro nás to třeba znamená to, že my se občas podíváme na scénáře, které nám přijdou a když nejsme schopni najít body, které to posouvají v tom, abychom my si tou naší heuristikou řekli, oh, to jsou ty naše tři akty, tak se třeba bavíme s těma scénáristama o tom, hele, nemůžeme to tam dostat. Není to jako něco, co je pro nás zajímavý. Samozřejmě pak jsou situace, kdy to pro nás není zajímavý a schválně se tomu vyhýbáme. Chápu, jak se cítíš. No. Já tady to prožívám od začátku, co jako jsem se začal zajímat o scenaristiku, že ty lidi, kteří o tom mluvili, mi vždycky přišli jako neříkáte nic moc zajímavého, ale aspoň jsem to zkusil. Ne, jako taky scénáře, když už asi nedá tý úrovni, ale prostě jako, mě to nepřijde, jako, že bys pak tam předával něco, co vlastně učili jenom ve slovu na základce. Já si tady myslím, že pojďte, že to může být projektální. No jako než, jasně, než půjdu dolů a dolů. To jsem si nevěděl, že to je tak sekvenční. Než na ten nejvíc elementární kroč, to vlastní. Ale jako, já to nechám do chvíli, že hele, tak dám ti jeden protiargument, možná nebude úplně dobrý, ale můj kamarád Jarda Šťásku, který když mi vypráví historky v pátek večer v hospodě, tak se nemůže dostat přes první akt nikdy. To je jako nekonečný začátek. Tak možná ty velký jako vzatí toho, aha, to je, tak budeme vždycky mluvit ve třech aktech, aby jsme někdy skončili. Ne, super, super, já jenom vlastně, jak jste se o tom bavil, tak mě napadla jedna taky stará vousatá pravda, kterou jsem zaslechl, a to je, že jako super ty pravidla porušit, když víš, jaký jsou, že s tím pak můžeš pracovat, anebo naopak jako pak třeba ty dramata, věci neděláš tak zajímavý, protože ani nevíš, že to tak má být a něco ti utíká. Určitě může mít nějaký artový film, který má třeba jako klasickou expozici a pak vlastně se něco děje a najednou to vypadá, když jako půlku filmu nikdo nedorendroval, ale je to prostě jako umělecký, jako uprostřed příběhu to najednou přestane. Ale svým způsobem si myslím, že se bavím o nějakých jako experimentech, jak vlastně pracovat s tím divákem, kde on se třeba na něco těší a my mu to nedáme, nebo ho naopak jako co nejvíc matem, aby se neměl čeho chytnout. Ale za mě, v mým jako konzervativním pohledu,
nebo v tomhle tomu hledu konzervativním, tak se vlastně koukáme na to, že už je to experiment, protože ve chvíli, kdy jdeme teda do té tradice, nebo kdy se chceme být přístupní tomu divákovi, tak většinou dopovíme i to poslední. Jakože vlastně je to jako debilní, ale říct, hele, koupil jsem si rajče, jedl jsem ho. Všichni čekáte, co vám řeknu dál, protože to prdele informace, jedl jsem ho, jako není úplně dostatečný zakončení příběhu. Tak možná tak, no. Perfektně, děkuju moc krát, užijte si zbytek večera. Čau.